si lehce přispali, protože včera jsme tomu dali pořádně zabrat. Dneska navíc cvičíme doma. A víte proč? Protože tam jsou zase 3 stupně. A... Druhý den, máme za sebou ranní rozcvičku a teď máme námět na druhý song. Takhle se maká. F, D, ice. Ice, ice. Ale děde můj bicák pravý. Co? Bicák? Vole. Ty jsi cvičil dneska, kámo. Ty vole. Ty jsi brutálně cvičil. Ty vole. Ty vole, zítra pauza, kámo, ty se nebude do trička. Tohle to, vážený pane, v tom je brambor asi tak jako rychlosti v cikánském kolotoči, ale to je normální shit. Tady se opět kuchtí, co to dneska bude? Dneska prosím tebe jsme chtěli grilovat na naší krásné terase, ale bohužel jsou venku asi 3 stupně, prší tam se sněhem. Takže jsme odkázáni na to si vařit doma. Dneska máme, prosím pěkně, kuřecí stejky s bramborem a grilovanou zeleninou. Takže za chvilku už to bude. To zní moc dobře. Two, three, four, one, two, three, motherf***a. Kontrola. Yes, yes. Super. Máme to nastavené, kámo. Hej, fakt, ten první motiv byl úplně pecka. Jako, jak chceš, jestli to chceš dojít padat, tak... Když potom v některých místech přišlo, že tam je hodně prázdného místa, že to tam můžu ještě něčím vyplnit, víš? Už to překombinováš, já bych to nechal jakoby čím jednodušší, tím lepší. Já bych, že chceš předvést jako saxofonista, ale... Tady skládáme hity, brášku. Dobře, brášku, dám si svoje bílé, jdeme na to. Ten drop je opět psycho. Jako my si to, máme to tam jako, máme. Ten nápad tam je. A je to úplně top s tím dropem. Jak to přijde ten drop, kámo, tak to úplně střela. Pro mě nepostupuješ. Tak můžem, jo? Jedem. Jedna chyba, ale tak to už polovinu. Kámo, za mě to bylo top. Za mě to je hotové, čisté. Úplně top. Jo? Mhm, dáme to k ještě jednou, ale za mě úplně dělo.
To povíce. Tak dneska jste byli natáčení našeho druhé... Dané. Sorry. Znova. Tak dneska jste byli u našeho natáčení druhého singlu. Máme natočeno, hotovo a máme tam i saxofon. A je to pecka. Co ty na to říkáš? Já jsem spokojený. Já jsem nadšený. Tak zase zítra. Ua. Modrá bunda a kšiltka. Bude to blbec s kšiltovkou, když už to si neber. Je ti 15 more na styl. Kšiltovka není stylová. Kšiltovku si neber. No, Tokio hotel, kámo.